Takže čau lidi, já vás vítám u dalšího videa z mého kanálu. Dneska tu máme takovou chorvatskou ochutnávku, že mám to dovezli sem až z Chorvatska. Takže tu máme takových pár věcí. Máme tu nějakou chorvatskou nutelu, další chorvatskou, bohu věc není slovenská. Pak tu máme nějaký fazole, pití, chápete. Ty fazole jsou jen takové tady na obrázku, jinak my jsme je už udělali a vypadají takhle. No a jako první bychom se lidi vrhnul na ty fazole, tak jdeme na to. Takže lidi, ty fazole jsou teďka fakt na řadě, takže jdu zkusit. Dobře, mají být prý s klobásou. Jako že lidi ujdou. Super, musím uznat, že to je fakt dobrý. Takže lidi, jako druhý to máme bílo-hnědou. Takovou tu chorvatskou nutelu. Jdeme akorát na bílou. Super. Černou. Nebo je hnědou. Jak je dobrý, to fakt už musím lidi uznat, že to je fakt vynikající. No, tak jdeme zase na další. Takže lidi, je to nějaká... nějaký nougat. Ok, pořád teda nutela, takže ochutnáme. Tak je dobrý. Ty věci z Chorvatska jsou fakt hodně vynikající. Takže se teďka vrhneme na další. Lidi, přesouváme se, teďka už bude jenom pití, možná, jo. Takže tahle ta voda je na vitamín Refresh. Dobře. To je to docela voní. Tak jdeme na to, lidi. Ochutnáme, vždycky se dám takhle kousek. Lidi, vidíte? Tak, jdu ho chudnat. Počkejte, dobrý lidi. To musím uznat, že nic lepšího jsem jakože nikdy nepil lidi. Já dám do popisku to, kde se dá koupit, takže se taky můžete koupit tyhle ty věci. Dobře lidi, jdeme se vrhnout zase na další. Takže lidi, tentokrát je na řadě nějaká jamnica. Janino Vrelo, 1828, dobře. Tak jdeme na to lidi. Je hodně bublinek, jak každá chorvatská voda. No, úplně to nevoní, jak jsem očekávala, ale dobře, jdeme na to. Má to hodně lidi bublinek. To je více škole. Lidi, to má fakticky hodně bublinek, teda jako... Kdyby nám dali míň, jako tam je víc než v normální kola nebo kofon, nebo pepsině, prostě to je takový... To jsou prostě chorvatský speciality, no. Lidi, je to teďka velká jamnice, měla by na ní být prej změna. To vystříklo, dobře. To by měla plně chutnat jinak. Jo, chudná jinak. Vemte si to. Karlovy Vary, jak jsou tam ty prameny, jak se pí, prej, že to léčí, takže to chudná úplně stejně. Je to takový dusný, jako já nevím, jak to vyjádřit, že je to prostě v té vodě takový dusno. Uvidíte ty bublinky k tomu. To je prostě divný tohle. No, takže lidi, asi za mě jsou za mě nejlepší tohle. Co jsem ženají ochudnalo, tak nejlepší je tohle. Nic lepšího, nejste možná. No dobře lidi, takže dám do popisku to, ten e-shop, kde se dá najít tyhle ty věci, abyste si taky mohli koupit. No, ještě bude víc ochudnávek, až objednáme další, no. Takže teda, jestli se vám líbilo, dejte like, odběr a do dalšího videa, čau.